questo te lo metterò, capelli a pan di zucchero, con cuore sempre in fremito. Ai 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 ai, chissà, chissà, per mille strade cantano, per mille piazze danzano. Dobrý den. Dobrý den. Pokud vás zajímá víc videí a celá videa, nejenom naše, ale i videa našich přátelíčků ze Stardance, tak klikněte kam? Sem. Sem? Sem? Jo, tady je to nejlepší. Jako nikam jinam, sem. Jo, sem. Sem, prosím. Sem. A fakt tam to funguje. Tam ne, sem. Jo. No, funguje to. Funguje tohle. Tady.